Krásný den, vítejte u druhý Vlogmas. Dneska máme neděli 26. listopadu. Oficiálně ještě není první adventní neděle, ale reálně je přesně 4 týdny do Vánoc. Myslím si, že je nejvyšší čas na to, aby jsme spolu nadekorovali náš domek do vánočního kabátku. Myslím si, že nám na to vyšlo úplně parádně i počasí. My jsme včera byli na tom výletě. Ještě dneska se i chystáme někam, ale to uvidíte v tom prvním Vlogmas. A dneska je ošklivě zataženo, od rána prší, což je velký rozdíl od včerejška, protože včera bylo nádherně sluníčko a dokonce nám tady začíná padat celkem silná mlha, takže já ve svých tajných snech si můžu přát, že tady sněží, což se nestane, sněží v Čechách, ne tady. Jako první věc, co udělám předtím, ještě než začneme dekorovat, tak je, že si dám do aromalampy tenhle olejček voní borovice. Mám ho ještě z minulého roku, určitě jsem vám ho ukazovala. Taky jsem si ho právě dávala, když jsme zdobili dům. A má úplně nádhernou, krásnou vůni, která připomíná živej stromeček. A ještě mi tady právě zbylo z loňska, takže ho jdu hned použít. Je to letos poprvé, takže se hrozně těším. A je to i takový tip pro vás, třeba kdo nemáte živej stromeček a chybí vám ta vůně, nebo prostě chcete i před Vánocem a ještě než si ho pořídíte, cítit takovou tu klasickou vánoční vůni toho stromečku. Kupte si nějaký vonej olejček s vůní nějakého vánočního stromečku, borovice nebo jehličí. Věřte mi, že vám to provoní celý byt a budete se hned cítit vánočně. Tak koukněte na to, venku je takováhle mlha. Hezký útulno, jsem ráda, že jsme si vybrali ten výlet včera, ne dneska. Ale spadly nám tu světýlka. Tak jako první vybalíme náš umělý vánoční stromeček. O tom jsem vám taky říkala v loňských Vlogmas. Ten jsme vlastně sehnali úplně zadarmo od nějaký paní, co se stěhovala a je úplně novej. Myslím si, že ho možná si ho složili jednou. Skvělá věc, co jsme ulovili. Nejsem úplně fanoušek umělých vánočních stromků, ale jak máme dvoupatrový jakoby domek, tak bych hrozně ráda měla stromeček i tady nahoře. A živej stromeček samozřejmě budeme mít až později, aby nám vydržel pěkný do Vánoc. Tenhle si složíme tady a necháme ho tady. A musím říct, že na to, že je umělej, tak si myslím, že je docela pěkný a vypadá i hezky, že to není úplně takový. Některý ty umělý stromky vypadají fakt jako hodně uměle, ale tenhle vypadá dobře. Takže jdem na to a pak jako další věc bychom chtěli dát takový ty věnce, nebo jak se to říká? Řetězy. Řetězy, takový ty prostě umělý řetězy takhle na to zábradlí. To bude hlavní úkol a to nám asi zabere i nejvíc času, protože musíme sundat ty světýlka, dát tam ty řetězy a pak je musíme dát zase zpátky na to. Jinak by se ztratili pod těma řetězama, takže stromeček nám stojí a po prvním úkolu jsme dostali trochu hlad, takže se jdem najíst a pak budeme pokračovat. Teď máme v plánu vyměnit takhle tady obrázky, ještě budu měnit i v ložnici. V tom minulém vlogu jsem vám ukazovala, že jsme si nechali natisknout takovýhle obrázky. Nějaký jsem si koupila na Etsy a nějaký jsem si našla na internetu, takže záleží na vás, co se vám líbí. A jdem to tam tady dát, myslím si, že to bude vypadat docela kouzelně. Bych si chtěla vyměnit 4 obrázky tady takhle v ložnici. Co mi zbyly z té
té podzimní výzdoby mi bylo líto vyhodit, protože jsou ještě krásný. Tak jsme je s Martinem dali takhle sem k oknu a asi si je tu prostě nechám, dokud budou pěkný, protože se mi to tady líbí nahoře a je prostě strašná škoda je vyhodit, takže. Tak vršek bych řekla, máme hotový, Martin ještě nahoře něco dodělává. Já se zatím vrhnu na zdobení tady dole. Bývá nám asi hoďka, než potom pojedeme pryč, takže já jsem zvědavá, jestli to stihnem. Tak jsme se s Martinem dohodli, že mu dám ten adventní kalendář, co jsem mu udělala. Dám ještě ty světýlka. To nějak rozdělit speciálně, nebo? Many times, many ways, Merry Christmas to you. Chestnuts roasting, Jack Frost nipping at your nose. So I'm